Vítám dnešního videa. Tady v tomto videu si odehráme kolika to byl, nevím přesně, ale před pár lety, před pár desítky lety Česko se dostalo po druhé do finále s Brazílií. Jak si tady můžete všimnout, udělal jsem stejný výběr jako v minulých videích Argentina, Francie. Udělal jsem to tak, že jsem proti hráčovi dal nejlehčí pavouka a sobě jsem dal nejtěžšího. Takže u mě je třeba Argentina, Francie, Maroko, Nizozemsko, Norsko, Portugalsko, Španělsko, u nich je Uzbekistán, Haiti, Island, Indonésie, Finsko, Kap Verde a Austrálie a prostě mám to tam hezky nabitý. Když jste se ptali, co je tady to za zvuk, co teď tady prostě dělá poslouchejte. Tak to je můj větrák, protože jsou vedra a já nenávidím vedra, jakože, hej, napište mi do komentářů, jestli máte rádi vedra. Trošku taky povolíme. Jenom trošičku, než byste se tady prostě černá obrazovka napojíme. Jakože kámo, naše sestava Koller, Nedvěd, prostě bohužel tu nemám ti, co v té době dříve hráli, jako třeba, takže se jmenoval, prostě Masopust a další. Takže Karabec už si to tu tady hezky vaří. Jo a jestli by vás bavily další ty videa, tak mě můžete napsat do komentářů, jaký chcete. Napište mi i rok, kdy se zrovna hrálo mistrovství světa a já vyberu a já se na to kouknu, jestli se v ten rok hrálo mistrovství světa a prostě budu náhodně losovat a poté vám poté řeknu a poté prostě vyberu tým a prostě tam tak se to bude dělat, máme na to necelých 27 pomaly, jakože ještě hodně dní, takže pište, nebojte se rozepsat, klidně můžete napsat 2 ročníky a já jeden z těch vyberu. Ty volaj, kámo, tak to byl break jak prase teďkon. Já si to dám a pana vypnu, protože mi to jakože štve a jakože já mám furt na to chuť šahat. A tady hned první Rosický. Však už tam běží. To jsem doufal, že se nestane. Borec to ukázal proti hráčovi. A přitom nevím, myslím si, že to byl Karabec, který byl před ním, jakože. Štík nestihl. Takže teď jde Holeš přes Maldiniho. Jakože to by byl jinak propadák, neby prostě Brazílie vypadla hnedkon. Hele, jakože když tak, hele, neby druhé video nevyšlo, protože to zase bude na party. Kdyby nevyšlo to druhé video, tak prostě, já vám to řeknu lehce. Pojď. Tak to bylo borci jakože mega. No, kdyby nevyšlo ten druhý part, tak asi logicky vám řeknu, že nevyšel. Že prostě vypadli a bang. A kdyby vypadli tady v tomto, tak prostě vyjde tento part, ale prostě part 1, ale prostě chápete, kdyby prostě se dostali dále, tak sorry, prostě už dále nejdeme. A bude to bank. Prohrává už 2-0, sekáme. Šuk se zatím nepředvedl. No ten se předvedl nádherně. A tady už nádherně vidíme Rosickýho, který to dává na Šika. Šik power shotu zkouší a padák na zem. A rozhodčí nepíská faul, protože to na ně faul nebyl.
Jo, dámy a pánové, napište mi, jaký máte názor na včerejší zápas zbrojovky z Plzní a že remizovali jsme 1-1. Jo, jestli se zajímáte o fotbal, nebo prostě vás baví takovýhle fotbalový videa, tak mě napište do komentářů, budu velice rád. Aspoň budu vědět, že co tím myslíte, dejte like a odběr, protože mě tím velice pomůžete. A prostě vám budu mega moc děkovat za všechno, když uděláte podporu mě velkou. Jo, a já jsem se díval na analyty, nebo nevím, jak se to vyslovuje, vy, co prostě umíte mluvit česky. Já jsem z Moravy a já to prostě neumím vyslovit nádherně, že teď 4-0 drtíme. Každý by to byla i v realita. No a tak, abych vám to řekl, tak velice mě to pomohlo a já jsem se koukal a zjistil jsem, že 2%, že docela dost lidí, nevím kolik, tak se mi to saklo kvůli Moniceli, díky Moniceli, fakt díky. Tohle z toho. Zjistil jsem, že 96% mě sleduje z Česka, 2% jsou z Koreje, jižní, ne severní, ale naštěstí jižní. Nemám nic proti severní, ale jižní, aby jsme si to prostě ujasnili. Já nevím, kde prostě, hele, já se jakože učím jižní korejštinu, jakože fakt se občas učím. Na duo. Co? Hej, já jsem ani nerozehrál. 84. minuta, nádherně už vedeme 4-0. Já děkuju vám za velkou podporu. No, ale rusický. Kam předvadijou? Když nám dá jednoho góla. Nádherně máme to. Svou jeden zápas. No, jakože já jsem nic moc rád. 2 góly, 1 asistence, nádherně, Jan Koller. Tady můžeme vidět prostě všechny. Dámy a pánové, to se mi ještě zatím nikdy nestalo, že by Brazílie prohrála, nebo že by prostě GG borci. Tak to je pro dnešní video všechno asi a zatím čau.